Nazdar dámy a pánové, bylo Vulvo opět tady, kdo jiný by tady taky u mě doma za mým mikrofonem seděl, že jo. Au. A v dnešním videu Counter-Strike Global Offensive Deathmatch konečně uvidíte, nebo neuvidíte, konečně uvidíte, jak Beowulf bude lamit s tou největší zastranou zbraní, která tady je, Negev. Těžkej kulomet, vole, těžší než prsa Pamely Anderson a větší než, au, moje ego. A já netrefím ani hovno, jak vidíte, sypou mě tady normálně všichni, kam se podívám, tak mě sypou ze všech stran. Takže v dnešním díle asi žádný kill nebude. Jeden by byl. Uvidíme, jestli by ho někoho zabije nebo ne. Mám nějaký trošičku rozjímaný hud. Nevím. Jo, dávám si to. Nevím, jak je to možné. Jak vidíte, killy mám prostě rozházeny někde vpravo, vlevo. Vůbec nevím proč. Kde jste? Nemůže někde vidět. A tam byl jeden. A hnedka mě nasalil. A on má autolamu. Bože mu, jaká kunda si veme na deathmatch autolamu. Pojď. Au! Zase dozadu, piči! Já to mrdám, vole. Kde jste? Kde jste? Smradi. Zase dozad. Dá mi tady někdo do píče jinak než dozad. Aha, tak to s tímhletím opravdu hrát moc neumím. Možná s tímhle taky poprvé. Nikdy jsem si to nekoupil tady to zbraň, no, nevím k čemu, že jo, ona je celkem nepoužitelná, mně přijde. A hlavně se mi to tak nějaká i kouslo, ty, já nevím proč. Pěkná hlava. Proč mám náboje uprostřed obrazovky? Druhá hlava. Toho bychom měli. Ale jde nám do zad. Pojďme, pojďme. Čau. A on mě dá do zad eaglem, ty vole. Jak to dělá tady ten zastranej neger? A zas mě sypal z obou stran? Jak se můžu spavnout mezi dvouma lidma, vole? Kdo to do píče vymyslel tady tohleto? To není normální, abych se... Hlava. Abych se spavnul mezi dvouma lidma, vole, na deathmatchi, to nemá žádnej... To máš hlavu, au, a odkaď? Zas tam kempí rypák. Ono je to pomalý, takže já bych s tím spíš chodit moc neměl, au. Máme ho. A on mě šupne hlavu, když už jsem byl dole pod schodama. Tak to tady funguje. Hitboxy, vole, for the win. No, už jsem ho viděl. Tady ten hraje s Deaglem a umí to. Na rozdíl ode mě, jak jste mohli vidět v minulém videu, kde já s tím Deaglem netrefím ani piču. Ani velkou kundu. Slepice. Ani slepicu netrefím. Ani tu slepicu. Hlava. Ah, shit. Už mě sypou těma M4-ama, už mě sypou, vole. Oh, bože, to byla hlava, viděli jste to? Ty kokos. Další. A se s tím sypou takový haluzácký, vole, škeble. Oh, ta louskla, vole. Ta louskla, jak když šlápneš na chrousta.
kokosovej vořek. A shit, on se mi tady spavne před rypákem. To miluju. Slepice! Šup, další hlava. Ještě tady někdo bude na hlavičku a další pána holení někde. Oh, do piče, já jsem se ho lek. A už mluví o včetu, zase nikoho to nezajímá. Ještě s tím dořeti, vole. Okamžitě s tím běžte do hajzlu. Já, dosad, já jsem to viděl, že tam někde bude. Že tam někde bude. Hlava? Toho jsem taky sundal. Pozdě, ale přece. Ajajajajajaj. Sakra. Mě nasolil, no. Fucking Negev. Už na mě hejtujou, prej, fucking Negev. If you don't like the Negev, you can suck my dick, man. Už je. Yeah, you play with Negev for matchmaking, for sure. Negev, no skill. No skill. Prej, Negev, no skill, lol. Dude, the Negev is fucking harder than AK or M4 and I'm the first one with it, so shut the fuck up. Tap ta da da da. Jak vidíte si po tady hlavy s Negevem, vole, a všichni nám nadávají. Že prej no skill, no skill, hlavně že s tím je těžší než s AKčkem. Já se z nich poseru, vole. Já se z nich poseru. A první je Medoba, ale BO má 29-21, takže za teroristy jsem to zajebal. Uvidíme se další videa, snad se vám líbilo. Čau.